slávista tělem i duší Pavel Kuka. Jsem rád, že jsi přišel konečně fotbalista. Dianka Kobzanová. Krásně to tady. My už jsme tady v teple, my už jsme jako zahřátý, my tě rozehřejeme, neboj. No to my fotbalisti totiž, my tě rozehříváme, že jo? Je to tak? To jsem byl já jako. Ano. Vejvávalo. Aha. Dneska to nejde ani ukazovat, jo tady. Hluvtě. V sobotu v 18 hodin na Pětce.